Je pátek, beru dovolenou a ráno si přistaneme. Jenže Evě není dobře, asi to bude covid. Domluvíme se, že pojedu sám. Nic neměním na původních plánech a vyrážím před 7 hodinou. Abych to trochu urychlil, nejedu klikaté cesty, využívám cest první třídy a dálnici na Obětí Olomouce. Za Litovlí ji opouštím. Přes Loštice a Mohelnici dojedu do Zábřehu. Tady teprve začne to pravé ježdění. V navigaci měním nastavení na klikaté cesty a přidávám průjezdné body, aby mě navigace navedla, kam chci já. Nad Tatenicemi si dávám pauzu se svačinou a užívám si klidu. Trasu na Štíty mám rád. Když jsme tady, často ji použijeme. Důvodem je dobrá cesta a fajn zatáčky. Kousek před obcí Cotkytle je rozhledna Lázek, u které jsme již byli. Nevždy je kvalita cesty 100%, ale za tu podívanou do kraje a hezké svezení to stojí. Ve Štítech jsem zabloudil. Naštěstí mobil a mapy CZ mi pomohly se zorientovat. Navigace totiž registruje v Horních Heřmanicích uzavírku na Lanškroun. Stejně nechápu, proč už tady tak blázní. Až tady je teprve ta uzavírka. Směřuji proto na Jablonné nad Orlicí. Vybral jsem tuto trasu, protože je záživnější než ta na Králíky. Potřebuji totiž dojet do Mladkova. Z Jablonného nad Orlicí je to již kousek a bude i čas na odpočinek. Je to pro mě výchozí bod místů, které chci dneska navštívit, a začíná tady super cesta kolem česko-polské hranice. V Čiháku jsem dostal chuť na kávu, jen jsem si neuvědomil, že je moc brzy a všude mají zavřeno. U Zemské brány mě napadla další možnost, kde si dám kafe. Znám to z dob, když jsem chodil dálkové pochody a z našich dovolených na pastvinách. Je to chata Rampušák. Ani zde se mi nezadařilo. Nějak začínám tušit, že dneska kofeinový doping nebude.
Bartošovicích opouštím hraniční cestu a mířím na říčky v Orlických horách. Parkoviště pro pevnost Hanička. Tady si dám pauzu na svačinu a kouknu na pěchotní srub RS 74 na Holém. U tohoto srubu nejsem poprvé, takže vím, že je tady pěkný výhled a posezení ke svačině, kterou upekla Eva. Oproti mnoha jiným bunkrům je tento pěkně opravený a určitě stojí za návštěvu. Do říček je opravená cesta, nemám problém jet rychle, ale nějak se mi nechce. Tady by Pepa Sršeň valil oči, jak se dá projet zatáčka. Za říčkami je to s kvalitou cesty pravý opak, ale potřebuji tudy jet, už hodně let projíždíme pod kaplí a jen na ní koukáme. Nacházím lesní cestu přímo ke kapli svaté Anny. Moc offroadu nefandím, tak je to hodně o strachu z pádu. Ono takovéto bahinko, kde ujede přední kolo, mám dávno vyzkoušené. Kaple není nijak závratně zajímavá, ale toto místo ano. Je tady i křížová cesta se zastaveními a je odtud vidět daleko do kraje. Znovu jsem přetrpěl offroad a ještě mrknu na kapli z cesty, tak jako v minulosti. Teď už vím, jak to u ní vypadá. Sjíždím na kvalitnější silnici z Deštného a zároveň jsem na nejsevernějším místě dneška. Navigace mě opět nutí odbočit do zákazu vjezdu a na hodně špatnou cestu. Trasu jsem našel a mohu pokračovat pěkným údolím. Tuto zajížďku chtěla zkrátit navigace po cyklistické stezce. Odbočení k další kapli svaté Anny mě přivádí na hodně rozbitou cestu. Občas u té navigace netuším, kudy mám jet. Už pociťuji únavu a budu rád, že si u ní odpočinu. Drona nevypouštím.
Bojím se, že mi odletí do Polska. Návrat na kvalitní cestu je moc fajn. Únava se hlásí a mohu si tak trochu odpočinout. Ani se nelze divit, že nás dneska tolik jezdí. Je to hodně příjemné poježdění. Hle, autoškola, nezbývá, než je proškolit. Tady v Rychnově nad Kněžnou, hned u Kolovratského zámku, mám 2 body u sebe. Kostel Nejsvětější Trojice a zvonici. Škoda, že se nedostanu kvůli opravám ke kostelu blíž. Než se tady porozhlédnu, trochu se mi zkazilo počasí. Od tohoto místa se začínám vracet k domovu a ještě k tomu po hodně nezáživné cestě plné aut. V Kostelci nad Orlicí i přes nevlídné počasí hledám zámek, ale tak, abych mohl vypustit drona. Nakonec skončím přímo v zámecké zahradě, takže rychle mizím za zeď. Když mám dolítáno, zvažuji jak dále. Času je dost, tak mě napadlo zastavit se u rodičů. Po telefonátu jsem nastavil navigaci a zapomněl tam klikaté cesty. Nakonec to nevadí, je furt lepší jet po těchto cestách, než se motat s auty po hlavní. Až v Počteně začínám ignorovat navigaci a budu se držet hlavního tahu do Ústí nad Orlicí. Tady jsem asi naštval někoho v plechovce. Opustím tah na Českou Třebovou a mířím na Lanškrout, i když vím, že je to uzavřené, jak jsem ráno zjistil. Takže oběti uzavírky nechám plně na navigaci, aby mě z toho dostala.
za štíty mě zase vede na Zábřeh, ale tam nechci. Přidám pár nových bodů a vezmu to na Šumperk. Důvodem jsou super serpentiny na trase Králíky-Šumperk. Potom je to tedy nuda, ale co nadělám. Před Bludovem na mě začíná výrazně blikat žíznivé oko, tak to musím napravit. A tady končí i dnešní záznam na kamery.